Tak my se opět nacházíme v prostředí krásného kafebaru Diamond, kam přijal naše pozvání náš druhý host. A tím je úžasný malíř a náš kamarád Petr Polášek. Takže pojďme si za ním přisednout a pokecat o tom, co dělá, co má rád a tak. Tak Peťo, každopádně bychom tě rádi přivítali u nás talk show a chtěl jsem se tě zeptat, to je taková první otázka, kde čerpáš inspiraci? Je to tak, že pro vás, pro umělce, co prožíváte v životě, tak to přenesete na plátno? No tak rozhodně. Já když jsem rozpoložení, tak to cítím a tak to potom dělám, že jo. Momentálně je pro mě velkou inspirací Brno, město Brno, samozřejmě i Morava, protože Morava je krásná. A Morava je i samozřejmě inspirací ohromnou. A samozřejmě teď je podzim krásný, pozoruju krásné barvy, krásní lidi, že jo. A potom jsem inspirován tímhletím a můžu tvořit svá díla, že jo. A něco jiného kromě, nebo co tě vlastně přivedlo do Brna? Tak do Brna samozřejmě krásný kraj, úžasní lidi, bezprostřední lidi, srdeční lidi, co tady jsou, to je fantastický. A pochopitelně ženská. Šťastná to žena. Šťastná to žena. Říkal jsi, že jsi tady zasadil semeno. No, zasadil jsem semeno, no. Myslel jsem si, že teda, že to nedokážu, ale zjistilo se teda, že to teda opravdu je tak. No, zasadil jsem semeno, bude to kluk, bude se jmenovat Petr III, tak? Bude se jmenovat Petr III. Takže je to docela hodně zajímavý a věříme, že to bude Brňáček, no, uvidíme. Budu dělat všechno pro to, abych v Brně teda mohl zůstat, protože moje drahá polovička tady zůstat chce. Nechce do Prahy, nechce nikam, chce být Brňačka, vy to máte v sobě, ty Brňáci, jo. Takže pokud to tady půjde a město mi půjde na ruku vůbec jako Brno, tak si myslím, že dělám všechno pro to, aby byla spokojená, aby byl prcek spokojený a samozřejmě i v okolí. A pro tebe jako pro umělce byla Praha lepší nebo Brno je lepší? To takhle nejde rozdělovat. Praha je Praha, Brno je Brno, jiný kraj, jiný mrav, trošku je to všechno jiný. Samozřejmě v té Praze je víc příležitostí, ale ty příležitosti jsou i v Brně. Jo, je tady kousek Vídeň, je tady úžasná příroda, v okolí Brna. Zajímavý je to tady, fajn, lidi tady jsou. Ty příležitosti tady jsou, ale člověk to musí, tak musí to uchopit, ale musí, nejde to hned, nic nejde hned, všechno je práce dlouhodobá. A daří se. No tak zatím se daří, no. Zatím se nějak daří, ale tak převážně malou pro celou republiku, že? Teď dělám spoustu projektů a v České Budějovice, teď budu malovat v Litoměřicích a takové věci. Spolupracuji s Vlaským Meziříčím. Hello, díha, dělá. Morava. Já jsem Morava. Takže se na to hrozně těším vůbec tady, na takových spousta budoucích záležitostí, co tady budou. Určitě budou, já jsem dítě štěstěný, tak doufám, že jo. Víš, to jste se tak naťuknul, co tě vlastně čeká jako v nejbližší době, nebo co chystáš? No a to chystám, já to chystám spoustu. Já to teď předvánoční čas, takže spousta portrétů, obrazů, jako pod stromeček a takhle, takže to je prvotní. A pak se musím připravovat na výstavy v Kutné Hoře, mám vernisáž. Pak na Zlínský festival jsem připravený, kde je 19. ročník filmové klapky, kde se draží filmové klapky za účasti pana Kudeta, Kristiana, Jana Sautka, těchto osobností, výrazných osobností výtvarných. A samozřejmě příspěvek jde na podporu filmařů budoucím a loňský ročník se vydržel za 22 milionů, což je úžasný. To je krásný. A já jsem vůbec rád, že se to můžu zúčastnit a podpořit, tak je úžasný projekt. A Zlínský festival, to je mezinárodní záležitost, má tu zvuk a já jsem velmi poctěn, že u toho můžu být. Když jsme vlastně teď načali to téma filmu, tak ty jsi se ukázal asi ve dvou filmech, tuším. No, já jsem se ukázal. Ten pro školu a teď tam nějaký nový. No, to bylo krásný. To bylo krásný, no. Já jsem... Mám neustále visko v ústech. Zadal jsem si ve filmu Kameňák. Zdeňka Krošky. Zdeněk troška... Slivovice, výborná Slivovice, doporučuji. Zdeněk troška byl kamarád můj, nebo je teda kamarád, mojí tetičky, paní Fibingerový. A vždycky jsem... To je ta sportovkyně? Ne, to není sportovkyně, to je důchodkyně už jedna. To už je taky důchodkyně, to je fakt.
a já jsem si vždycky toužil zahrát nějakou filmovou roli a tohleto a Zdeněk mi říká, no určitě tam si to zahraješ, bude to zajímavý, ale nech to na mě. Tak jsme jeli do Týna nad Vltavou, no se na, no, jednička, dvojka, trojka se tam natáčela. V Týna nad Vltavou a já jsem se zahrál teda jenom v té jedničce a já jsem tam přijel, teď jsem dostal dialog. Když jsem si přece, co tam teda promluvím v tom filmu, tak jsem si říkal, že snad není ani možný. Říkám tam hlášku, odešla, všecko je prosráno, za stvrdým půjdu spát, dobrou noc, si ráno. Takže to byla, tak to byla exkluzivní hláška, moje filmová slavná, teda jako moje životní role. A teď jsem si zahrál ve filmu Děda, což půjde příští rokem do kin. A je to zajímavý film, bude tam hra Polek Polívka, Věra Špinarová, Petr Čtvrtníček, mladá Čtvrtníčková, tam hraje Anička hlavní roli. František Segrádo a řadu ostatních známých osobností, David Suchařípa. A je to takový, opravdu bude to hodně, hodně srdeční záležitost pro Moravany. Já nevím, jestli mám říct Moraváky nebo Moravany. Ale ten film se mluví v původním znění moravským. S českými titulky? to ne, ale... Ale je to hezký, že se tam opravdu mluví tou moravštinou. Je to o Valaších. A vlastně herci, kteří tam hrajou pražský, tak zase mluví pražským dialektem. Takže je tam zachovaná taková to řečtí moravštiny, takže takové patriotská záležitost. Myslím, že to bude velice zajímavé. Je to velice vtipná komedie s prvkama historie, úžasných scén do historie. Režíruje tam Mila Basl. A moje kamarádka, filmová producentka toho filmu, Marta Gedlíková, je úžasná žena a myslím si, že si to povede tak, jak má. Jako, takže já jim vlastně fandím moc. Natáčel s dvěma režisérama. Natáčel jsem s dvěma režisérama. Dá se to porovnat? Vidíš, jakoby, a, který z nich? No, tak jako porovnat určitě. Zdeněk troška, to je otřískaný mazák, jo. To je otřískaný mazák. Už mám za sebou řadu filmů a jsem dlouhodobé studia ve Francii a nemusíme jako nějak seznamovat se s ním. Zdeněk troška samozřejmě ty zkušenosti, jaký má. A vůbec si to sečtil, je vzdělaný člověk. Takže tam absolutně není to. A Mila Basl, to je zase to je nová éra filmařů. Ale taková zdravá, v podstatě takový zdravý jádro to má. Velmi, velmi schopný tým. Filmařů, vynikající kameraman, šikovný. No uvidíme, nechte se překvapit, příští rok to bude to jako čekám. V kinech, takže... Ale tu hlášku vám teda neřeknu, to se nechte jako překvapení. To bude jako co... Ale je to teda opravdu taky to jako... Tam hraju, no a tam hraju autistu, autistického malíře. Takový Forrest Gump, jo. A tak to ti šlo, myslím, dobře, ne? No, to mi jde perfektně. No, a jako do moravského filmu nic z jiného nejde, jako jo. Tam nic z jiného nemůžu hrát. Ty mluvíš, ty máš slyšet tu praštinou, ne? Ty musíš držet hubu. A říkám, no, dobře, no. Ale jsem takový ten hodnej, mají mě tam rádi lidi, takže to takový vtipný, je to hezký, no. Tak uvidíme, nechte se překvapit, bude to dobrý. A něco, jakože veselýho z natáčení, historka, máš něco? No veselý. Třeba jsi si prožil něco se Zdeňkem trošku, když jsi zastal k jeho filmu. No se Zdeňkem ne, jako tam byla taková... Jako víš, to se o něm říkal, k tomu, jo? Jo, to vím, ale no. K tomu jsem se ještě takhle nedopracoval, asi... To asi. Přijde, k tomu ještě ne, ale to bylo vtipný, tam bylo hezký. Vůbec takový historik, spoustu historik za hrozně krátkou dobu natáčení. Když jste v zákulisí filmu jakýhokoliv, který se natáčí a jsou tyhle ty osobnosti, tak máte spoustu příběhů, historik, dozvídáte se úžasné věci, vtipný, obohacuje vás to do budoucna, je to úplně úžasný. Ale tam bylo vůbec vtipný to, v tom filmu hraje takový voják a ten povídá, tady vomáčka, vole, tady vomáčka, vole, jestli si to pamatujete. Stojí tam řada vojáků a tam je takový vysoký a tady vomáčka, vole. No tak s tímhletím klukem jsem byl ubytovaný na hotelu a on to celou noc před zrcadlem začal opakovat. Že já to neřeknu, ty vole. Já to nezvládnu, vole. Tady vomáčka, vole. Tady vomáčka. A ty koukal do toho zrcadla a celou noc to tam říkal. Mě z něho bolel hlava, říkal, to není možný, vole. Ty děláš, jak bys tam mluvil, já nevím, jaký seminář, ty vole. No, ta nervozita, neskušenost u těch herců. Ale to se mi tak, mně se třeba na troškových filmech líbí to, že používá neherce. A to je přesně to bezprostřední a takový dává možnost, takový ty lidi z toho davu, ukažte se, zahrajte si, pobavte se, to se mi líbí, to uznávám zase u něj moc. A ten Mila Basl to používá taky teďko, je tam taky spousta takových opravdu lidí, kteří ještě neměli s tím absolutně žádnou zkušenost.
Ale já si myslím, že to bude fantastický. No. Bylo to dobrý. A tam byla taková hezká historka, jak si říkal, ale není to z Kameňáku, ale to z toho filmu Děda. A to bylo milý. Jo. Tam byla, natáčili jsme před takovým krámečkem, a ty tam vyšel, on tam hraje starostu, pan Španěl. A on takhle vyšel a tam byly ty děcka, byla, děcka, běžte dovnitř, vemte si banány, to jsou letošní, to jsou domácí. Takže jo, takový spousta historek, ale tam hraje František Segrado, což je pro mě osobně ohromný člověk. Filozof, je to člověk, který pasoval Bolka polívku na Valašského krále. A je to takový člověk, zpívá pro Horáčka a hezky se ke mně zachoval. Bezprostřední člověk, na nic si nehraje. Opravdu velice mu fandím, přeju mu hodně úspěchu, ať mu to zpívá tak, a myslím si, že lidi ho mají rádi a ještě ho mít rádi budou, no, nebo jak by to měl říct takhle. Jak jsi se cítil vedle osobnosti, jako je Bolek Polívka, Věra Špinarová? No. Požeral jsi se s nima? No tak jako Bolek Polívka, to je profesionál, který už je svýma letama už celkem i unavený. Takže s tím jsem ani neměl možnost si nějakou dobu pohovořit a takhle. To Věra si myslím, že je takový. Ale Věra Špinarovou, já jsem se s ní setkal, takže byla před koncertem v Rožnově pod Radoštěm. Tam jsme za ní vešli, přišli jsme k ní do maskérny a tohle, ona měla asi čtvrtý redko, to zahodila, jako co tady chcete na nás, tohle to, jako pan Špinar, dobrý den. Já jsem chtěl, že jsme pokecat s váma a tohle to, a já jsem jí věnoval obraz, ona se rozářila jako sluníčko, jenom byla úplně fantastická, skvělá. Tak jsme jí požádali, jestli by si nemohla s náma pohovořit o filmu, o natáčení, ona z toho, vy si děláte ze mě legraci, ne, já nejsem herečka, jsem zpěvačka roková. No a ve finále to dopadlo skvěle, protože opravdu taky, říkám, bezprostřední a taková lidová ženská rázná, má to v sobě. Já jsem si začátku myslel, ta to nemůže ten koncert vyspívat, i tam vyšla na to pódium a začala tam do toho mikrofonu a já jsem úplně, jsem tam začal koukat, říkám, to snad není možný, kde ta ženská to bere, jako, co v tom hrdle má. No, a si myslím, že to dopadne dobře. Jako. Je poslední dotočná teďkom bude a film by měl být uzavřený na příští rok, by měl být připravený do kin. Takže držím palce, aby to všechno dopadlo tak, jak má. No. A ty jsi ještě, myslím, maloval portréty Jiřiny Jiráskové? Jiřince Jiráskové, Pavlovoj Bobkovi. Setkal jsem se. No. Jiřina Jirásková, vůbec nepochopím, jak... Já jsem byl na její 80. narozenina. Ona to měla nějak stejně s Jiřinou Bohdalovou. Tam jsem taky měl být s Jiřinou Bohdalovou. Jiřinku jsem nestihnul, ale paní Jiráskovou, moje maminka jí měla hrozně moc ráda. Říká, udělej mi fotku, aspoň jak si sní a tohleto. Bylo to novinky.cz, co byla ta fotka, to bylo přes kamaráda Davida Zápala, což je známé, určitě znáte a tohleto. Ale mě umožnil aspoň tu cestu za tu Jiřinkou se s ní sejít, podat jí tu ruku a ona měla hrozně ráda tu Amálku, že jo, což byla tady Čubečka a tohleto. Bylo to hrozně hezký a potom s tím Bobkem to bylo opravdu, to jsem nečekal, protože tam mi aplaudovalo celý divadlo ABC vyprodaný, protože to bylo na jeho narozeninách taky, myslím, že teď nevím, 80. což byly ty dva roky, to teď přesně nevím a uváděl to Vladimír Čech. Já jsem vůbec nevěděl, že to budu předávat na pódium, jako v televizi, že v živém přenosu. Ve finále pan Čech mě tam uvedl, Vladimír, já jsem mu předal obraz a za mnou šel až Karel Gott, jo. Takže to bylo snad poprvé, kdy byl Karel Gott druhý, to bylo hezký. Ale to bylo paradoxní, já jsem vyšel na pódium, držel jsem ten obraz takhle jakoby schovaný, teď vyprodaný divadlo ABC, a teď najednou teď na mě koukali Petr Polášek na scénu, teď já jsem šel za tím Bobkem a teď najednou ticho a mrazivý. A si říká, tak teď jsem prdeli, ty. Teď mě ty lidi tady neznají, teď je to ostuda, to vystřihnou. Já jsem natočil ten obraz na pódium, kde byl obraz pana Bobka, kterýho jsem maloval, a šílený aplaus, ale takový opravdu, že ty lidi stali všichni a aplaudovali, celý divadlo. Teď mi normálně, jako kdyby někdo vzal kosu a utěl mi nohy. Normálně, opravdu jsem z toho byl tak šokovaný, byla to taková rána. Že mě to úplně paralyzovalo, já jsem nebyl schopný absolutně jako nic. A teď jsem šel k tomu panu Bobkovi a úplně se mi klepala ta ruka, já jsem mu přidal ten obraz.
A najednou za mnou Karel Gott, tyjo, teď vyšel, jako, jo, takže to byl docela chaos. A to bylo velice vtipný, že oni tuhle tu scénu dávali hned do hlavní zpráv úplně všude, nemohli si vybrat jinou. Takže to bylo úplně úžasný, já jsem předal obraz za mě Gott, teď já jsem o tam teď utíkal a ty tam byly takhle, tam byly připravený pozvaný špičky od šampanského, že si všichni připijou jakoby na to poslední, že jo, na ten, na to poslední jakoby poděkování tomu Bobkovi k těm narozeninám. A teď já jsem takhle vyšel k tomu a teď jsem to do sebe začal tlačit. Neskutečná ostuda, teď samozřejmě ten detail v těch zprávách na mě, jak to tam jedu a ty tam všichni čekají, jak si můžou přiťuknout, no to bylo úžasný. No. No takže tohle to byl hodně silný zážitek, ale opravdu jsem na to nebyl připravený a to mě opravdu dostalo a bylo to fantastický. To jsou ty osobnosti, Karel Gott, Pavel Bobek, Jiří Narasko, bohužel už nejsou, ale velká velice mě to obohatilo do budoucna těch osobností. S Karlem Gottem se taky vystavoval, ne? Už nakreslili ho. No, Karla Gotta znám, slyšel jsem se s ním a můj obraz byl hlavní poutač Gotland Tour 2007, který byl vystavený i v New Yorku, kde vystavoval Gott, a to taky málo kdo ví, že každá výstava, kterou Karel Gott udělal, tak byl můj originál. Mm-hmm. A ten originál dokonce byl vystaven v Gotlandu, tam bylo svěšený lano, ale tam už bylo napsáno, že jsem to maloval já. Takže tam to bylo hezký, tam to bylo hezký, že mě tam propagoval jako výtvarníka, hezký, který maloval pro Gotland, ale zase už jako to ostatní mě nepropagoval jako by dál. Mm-hmm. A málo kdo si všimnul, že malující Gott je podepsaný od Petra Poláška. Ale v Bohemia Hall v New Yorku byl vystaven můj obraz i s ostatníma obrazama Karla Gotta. No. V tom to bylo taky hezký. Ale hezký vzpomínky to jsou a jsem jako rád. A teď odběhneme od umění a půjdeme ke sportu. Od umění? Jo, ke sportu. Ke sportu. No, tak to já vím, že hraješ prej skvěle fotbal. No úžasně. Já si myslím, že jsem, že bych mohl být nominován na fotbalistu roku, ne? No. Tak by už si dal jeden gol teda. No za Menšíkovku, no. No. Tak já myslím, že to je úspěch, ne? No to byl hezký gol, tyva. Já jsem se asi třikrát, no to bylo, já jsem měl tři vyložený šance, pokaždý jsem to zakop, jakože to už šlajtý vedle. A vlastně dával jsem jeden gol a to mi nahrávala taková blondýnka hezká. Jo. No, a ona ani nevěděla, kdo to kopla, ty to šlo šajtlí, vlastně brankář byl vylezlej ven a mě vlastně jako opravdu už jenom mě šlo o to nastrčit tu hlavu, prostě abych to doklep do té prázdné brány a no až rybičkou elegantní, že jo, samozřejmě, tyjo, že ty otevřený brány jsem to tam poslal, no, takže to bylo hezký. No. Šikula. Ale sport mám rád, sport, a baloval jsem třeba pan Martinu Sáblíkovou, což bylo taky hezký, já jsem rád, že mě má doma pověšenýho, to je takový hezký. Ne, já jsem jí dával obraz týden předtím, když byla mistryní světa. Aha. Takže ten obraz jí přinesl štěstí, že? Takže to jsem rád, že to dopadlo takhle. A že vlastně jsem jakoby talisman jako obraz a mistryně světa. Já si myslím, že i bez toho obrazu by to dala. Zatom si tě, když jsme takhle u toho sportu, tak to mám blízko k cvičení a k posilování. Chodíš třeba do posilovny nebo... Chodíval jsem. Já jsem chodíval do posilovny často, ale to bylo, když mi bylo 14 let až do 19, protože můj velký vzor byl Arnold Schwarzenegger. A koho nebyl, že jo? Já jsem ročník 83, ale no opravdu, on to byl sportovní vzor a byl to Terminator, byl to Conan, že jo? A byl prostě pro ty malý dětky, kde jsme byli my, tak nebyl nikdo víc. Samozřejmě nás to fascinovalo k tomu, aby jsme sportovali, což je dobře. A jednu dobu jsem cvičil jsem dost, můžu už teda dlouhá léta necvičím, ale necvičím z toho důvodu, že se mi začaly dělat strie z tlaků, a bylo to výrazný a pak jsem se na to nějak vyprl, už to vlastně nedělám. Ale jako sport, jako podpora sportu jakýhokoliv, tak určitě fandím, dávám palec nahoru, určitě je to dobrý. No každopádně ty jsem přinesl ukázat obraz, jeden, mám ho tady. Tak, co nám o něm řekneš? No, co ti o něm řeknu, to je bývalá přítelkyně moje. A proč je zezadu? No, to je zvláštní, já jsem si vyfotil, když koukala z okna ven, ale ona vždycky měla takovou tendenci, že ona ráda koukávala do dálky vždycky. My jsme cestovali různě, byli jsme v Úštěku a ona si vždycky sedla, když bylo panoráma nebo výhled na přírodu, tak ona si vždycky takhle jako vysedla a pozorovala to. Takže to je taková jakoby typická i póza z cestování, kde ona pozorovala a ona neustále hledala svou cestu. Mm-hmm.
já ji nebudu jmenovat, je to známá cestovatelka, půvabná cestovatelka z Hrska, ale to je jedno, a jméno radši nebudu veřejnit její. Ale ona hledala tu cestu, já jsem jí neukázal tu cestu v životě, ale znázorňuje to jakoby takový ten sen o té cestě za tím mým cílem. A už si to našlo majitele, ten obraz. Tohle to se dělá jak, nebo? To je plastika. Může se tomu říkat ambasáž taky, ale je to plastika, jsou to zvláštní techniky. Uh-huh. A vůbec ten obraz je kombinací akrylu, oleje, různýma barvama, jako ty dělaný. Nejde to dělat na plátno, proto to musí být předklišky, desky, ale je to kombinace barev a je to takový snový obraz. Může se říct futuristický, snový. Jo, jsou tam realistické techniky, jsou tam imprese různé a kombinace barev, takový styl. Je to originální. Málo těžko by se to kopírovalo, kdyby to chtěl někdo dělat, takže je to takový hodně autentický, ale dost je tam i automatická malba v tom. To je co? Automatická jako svá. To je, když je malete pocitama, někdo tomu říká pocitová malba. Někdo alternativ může hodně používat, ale odborně se to nazývá automatická malba. Každopádně, kde můžou vidět jakoby, lidi tvoje obrazy, nějaká vernisáž, výstava? Vernisáž tu mám stále v Brně, tu mám Jurkafe v IBC, to je stála. Tam to byla krásná vernisáž, zpívala mi tam Pavlína Senič z Národního divadla, Mařenka, Jan Verich Petrášek mi tam moderoval, Ivana Měříčková, režisérka dabingu České televize. Milan Kura mi tam zpíval, Petr Slavík, světový fotograf, lidi z celé republiky mi sem přijeli se podívat na výstavu mě podpořit, což jsem velice vděčný, hrozně jim jako vděčím za to. Ale moje obrazy jsou taky v zahraničí, na ostrově Elba, kaple Santo Rosario. V Praze můžete vidět v zrcadlovém bludišti u kotvy, tam mám taky obraz, kde se tam je kůň vyskakující ve 3D. Ve 3D z obrazu Vlachovka, ale legendární, tam mám celý komplex nástěnných maleb, co jsem dělal, doufám, že to použiju v Brně, třeba pivovar a tak, takže uvidíme, ale vůbec v Chorvatsku, v Německu, v Drážďanech, různě po celém světě takže mám nějaké věci. Moři na dovolenou, tak je dost na Elbu, vlastně když pojedete na Elbu, tak se určitě zastavte v portu Azoru a najděte si tam pláž i na Morátu. A tam určitě navštívte kapli, kde mám tři obrazy své se sakrálními motivy. Ale mám i v Bašce vodě, tam mám taky něco. A víš, kolik si asi těch obrazů už namaloval, nebo máš to nějak spočítaný? To už bylo stovky. To už bylo stovky, já už se tomu jenom 15 let. Nedělám nic jiného, ale už to budou stovky a věřím, že další stovky přibydou. A umění určitě neumře. Jako i na 20. století nemůže zabít umění, který tady jako tisíce let jako funguje. Takže věřím, že se to najdu si v tom uplatnění, ocení to publiku. A mě ta Morava byla doporučována od jakživa a vůbec mám to i v genech, že jsem se musel. Takže uvidíme, jak to tady půjde. No. Ale určitě mám co nabídnout a být prospěšný pro společnost. A máš někde takové ty pocity, že ta múza nepřichází? Že prostě... No co to pravda, to takové pocity mám v poslední dobou pořád. Ale to je se vším. Když nemáte den, tak nemáte den. Můžete sníst 10 prášků, můžete dělat cokoliv, si myslet, jakože to a vůbec. Musí to přijít sami, musíte se cítit, musíte se nadechnout, říct si, je to dobrý, ale migrény a takové věci jsou, bohužel, a s tím člověk nic neudělá. To musí zažehnat už jiný faktor. Tak jo, tak my jsme rádi, že jsi přišel. Děkujeme moc. A já jsem moc rád, že jste mě pozvali. Je to prostě nádherný, to úžasný. Pokud chcete, tak můžete přijít na výstavu a my se zase těšíme příště. Mějte se. Čau. Hvězdy nad Brnem. Milé aktuality. Takže my vás opět vítáme. Počkej, já jsem spadla. Kam přijal, jsem chtěl říct. Co jsi říkal? Přijal. No, pozval. Ale on přijal. Tak jdem. Kozí mám rovně? Máš? Dobrý. To je ta gravitace. Blbečko, co si do ní kopu? Já jsem to slyšela!
chlap tam určitě dá, víš? No to je úplně jasný. Kurej, no. Tak jdem. Tak počkej, tak pojď, pojď. Pomoc! Pomoc, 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 jdem, tato? No, tak ty se zase zeptala. Jdem. Tak my vás zase vítáme v krásném prostředí kafe baru Diamond, kam dnes... Já bych šla znovu. Haló! To bude nedlouho.